Nazdar, psychopati! A dneska vás vítáme u videa, kde se my dva někam společně podíváme na výlet. Vážení přátelé, já dneska tadyhle druhýho Davida beru, minule jsem byl já v Praze, tak dneska ho beru já do Prahy a jedeme oba, protože určitě jsem si říkal, proč bych jel já s váma sám do Prahy, když můžu vzít i druhýho Davida. Tak přesně tak, dneska jedem do Prahy, natočíme si samozřejmě zase cestu. Minule jsem nenatáčel cestu, protože jsem byl až moc línej. Ano, takže máme tady asi kávičku a cigáru. No, tak to je logický. Aby jsem se vám přiznal lidi, já tam jedu poprvé v životě, jo? Je mi 16 let a jdu poprvé do Prahy. Samozřejmě máme respirátory, máme dezinfekce, máme všechno. Přátelé, jsme připraveni však na koronavirus. Řeknu vám to takhle, já se nesmírně stydím za to, že on nikdy nebyl v Praze. Mě to fascinuje a proto jsem se dneska rozhodl, že tě tam vemu. A bude to možná větší sranda, protože on to tam nezná. Takže bude větší sranda, kdyby jsi se ztratil. Tak volej telefonicky, protože já jinak nevím. No, takže... tak to bude sranda. Ale já si ho budu furt držet, on to tam zná jak všechno. On jako zná všechno. Ty svoje boty, které mám na nohou. Takže asi tak. My se vám ozveme samozřejmě ve vlaku, tam nemůžeme takhle hulákat. Ale můžeme mluvit. Doufejme, že zpátky nepojedeme Arrivou, nepojedeme určitě, protože já se jí vyhnu. Protože Arriva, nezlobte se na mě, ale minule to bylo úplně nesmírně. Pole videa. No, paráda. Jinak toto video ještě bude pípat s prostýma slovama. Takže když třeba řeknu teď, tak přesně teď vám to zapípalo, takže určitě to bude celý vypípaný, protože minule to teda byla ostuda se prostýma slovama, to bylo hrozné. Takže... uvidíme se ve vlaku, zásadně na vlakovém nádraží v Praze. Takže čau, čus, zdravíme vás z vlaku, jedeme už do Prahy, jsme za Benešovem, takže jsme momentálně stále ještě na cestě. Už máme nebalení cigarety samozřejmě. Už jedeme asi přes nějakou, kolik, přes hoďku a půl, no přes hoďku a půl už jedem a snad už tam za chvilku půjdem, musíme mít ty blbý respirátory, takže to je úplně na hodnu. Takže za chvilku jsme v Praze, nebo ozveme se vám v Praze. Mějte se. Zdar psychopati, hlásíme se z Prahy. Přesně tak, už jsme v Praze, momentálně vidíte už hlavní nádraží, takže už jsme tady, teď půjdeme na Václavák, už vemu kameru svoji na Václaváku a budeme to mít natáčení na moji kameru a bude mikrofon, takže nás uslyšíte dobře a v dobrým zvuku, takže pecka, ale možná tam dám jako hudbu, už to budeme kecat. Jo no. Dáme tam nějakou hudbu, zrychlím vám to zase a budete to mít trošku zrychlený, aby jsme půl hodiny neprocházeli Václavákem. My se každopádně dneska nepodíváme jenom na Václavák, ale i na jiné místa, to vy uvidíte. Tak jdem na věc. Přátelé, jsme momentálně už na Václaváku, tak já vám teďka otočím kameru a natočím vám to tadyhle krásně dolů. Uvidíte to. Jdeme na Bčko, přestupujeme, jedeme se najíst. A taky vlastně tudy. Jdu vám to natáče. Čekujte to.
věci. Teď jsme měli KFCčko, ale burgera jsme si dali cheeseburgera. Máme cigaretku a za chvilku se půjdeme podívat do Alberta a koupíme si ještě nějaký zásoby k jídlu. K jídlu. Pití máme stále z Budějc. Koupili jsme si energiťáky. Já si koupil nějaký párek, nějaký pekařství nebo co to bylo. Uvidíme, něco koupíme. Toto jsem si koupil v Budějcích. A tadyhle koupíme taky něco ještě v Albertu. A pak pojedeme na další, na další krásnou zastávku. Já jdu vyhodit cigáru, protože tady to zahazovat si nedovolím. Ale Budějcích ano. Vážení přátelé, pojedeme na další potom stanici. Něco vám ukážem zase. Pokud možno vytáhnu už kameru a mikrofon, takže už budete nás lépe slyšet. Takže udělám to ale v metru asi, protože nevím přesně kde, přesně, no to takže takhle, takže jdeme do Alberta, jdeme nakoupit, vezmeme si respirátor, aby Babiš byl spokojený. No právě. Jinak tyhle ty, to video, co jste viděli s tou ženskou, co protestovala proti vládnímu nařízení, absolutně se tomu ani nedivím. Samozřejmě pojedeme i na Staromák, takže tam dělají bordel z demonstrací, tak to uvidíte, jestli tam budou dělat bordel. Tak jdem na věc, jdeme do Alberta a pak se někde zase vám přihlásíme. Tak přátelé, jsme momentálně na Kobylisích a teď pojedeme 17. tramvají, tak vám to čeknu. Dneska to asi natočíme na mobil, vole, to teď je na tu kameru. Jo. Takže budete to mít aspoň takhle, ono je to bez takové Full HD, tak je to úplně stejný. Takže určitě takhle, abyste věděli, natáčíme telefonem. Teď nám přijede za chvilku tramvaj 17 a jedeme 17 na nádraží Holešovice, tam vystoupíme a jdeme vám ukázat trojský most, protože on tady nikdy na tom nebyl a nikdy neví, co to je. Jako most, most jako most, ale nikdy jsem neviděl. Jo, je to takový trošku jiný most. Takový jiný most. Není to jako normální klasický dálniční most, to ne. Jo, takže my počkáme na 17 na tramvaj a jedem tramvají. Tady jdeme se podívat na most, takový zajímavý. Trojský most, přátelé, trojský most. Budeme na trojském mostě, natočíme vám to a potom pojedeme. Samozřejmě, měli jsme metrem a potom jedeme vlastně na Orloj, Rudej Vovi tady ukázal Orloj a měli jsme je metrem, ale nepojedeme metrem, pojedeme tramvají, protože mě napadlo, když ta tramvaj jede na Staroměstskou, na k Ačku, k metru, tak to vemu tramvají, protože tady to rovnou nasedneme a nebudeme muset přestupovat na metru, protože vystoupíme na Staroměstský s tramvajem, což je pecka. Ale nás moc nevidíte, je tu tma. Takový blbý. Ty. Tady jsi to rozvíhá, tady se mi to líbí. No, tak zařvi ještě. Jo. Tak jo, tak my vám to jdeme natočit. Tak vážení přátelé, momentálně jsme na Trojském mostě. Když se vám takhle dynamicky otočím, tak jsme na Trojském mostě. Tak co, jak si to tady užíváš, Dave? Dobře jsem se nažral, a je to tady hezký. Ale je tady hodně debilů, což je brát po cigaretách, to mě sere. Když nesmíš dávat, to je přesně ono. Oni vás potom sice pošlou do, ale nesmíte prostě dávat, no. No je to zbytečný potom také. Vy hodíte vlastně peníze a oni kouří zadarmo, to se nedělá. Přesně, mají si to koupit a vydělávat peníze. No, hejte se. Takhle tu jezdí tramvaje, jo. A auta zde. Samozřejmě toto video je pro ty, tady ještě nebyli v Praze, nic o tom tady neví, jo? Něco jako já. Přesně tak, že prosím vás, momentálně jdeme zpátky na tramvaj číslo 17 a jedeme na Staroměstskou. Přesně. Na Staroměstskou a tam vystupujeme a samozřejmě jdeme na
jdeme na Orloj, tam je na Staromáku, na Staroměstském náměstí, dělají demonstrace, takže pokud tam budou dělat bordel, tak uvidíte, jak tam dělají bordel. Potřebuju se... No, potřebuji o***t rohy. Můžeš z mostu. Byli policajti, ty hele, on je z mostu, pizděc, vole. Takže takhle, takže přátelé, momentálně jsme kousek daleko od Karlova mostu, nepůjdeme na Karlův most z důvodu koronaviru, protože na tom mostě je momentálně hodně lidí a nedovolím si opravdu chytit koronavirus. Proto právě budeme trošku dál. Další věcí je to, že odsud je ještě vidět Petřín, takže vám ukážu i Petřín rozhlednu. A další památku, nevím přesně teď, co to je, ale možná to poznáte, pokud to poznáte, napište to do komentářů. Takže já vám to jdu přetočit kameru a ukázat. Vážení přátelé, momentálně jsme na Orloji. Orloji a tak vám to ukážem, jak to tu vypadá. Jo, tady hraje ta blbá hudba. Řekni, co jsme zažili v jednom obchůdku. No, pár, prosím vás, úplně neskutečný. Hele, já vám ukážu, co jsme koupili. Koupil jsem Daveovi magnetku, ale jde o to, že tam prodávali věci z THC a další věcí. Já bych to bylo vidět pořádně. On to je takový divný, no, to si můžeš i otočit, jo. Za 50 Kč magnetka, jo, to je taky pěkná cena. No a jedno lízátko, klasický bonbon na tyčce. Abych vám řekl jednu věc, ten bonbon je na sobě ukázanou trávu. Obsah THC podle mě, jo. No a každopádně vám to řeknu asi takhle, jedno blbý lízátko. Stálo 50 Kč. Neskutečně. Já jsem si myslel, že v tom kram jedne, jo. A je malinký pytlík chipsů. Třeba pro klasický lejsky, jo, který stojí třeba normálně v Lidlu za 20 korun. To tam prodalo za 90 korun, nebo nějak tak, jo, a proč tam možná odrahit? Ještě vám řeknu jednu věc, pokud do toho krámu budete chtít jít, já vám dám lokalitu do popisu videa. Kupte si tam třeba kondom, který je mám v sobě to, co tam je trávou, ne, kondom? No, tam je všechno s trávou, tam byla vystavená tráva, vole, v baličce, jo, že to no, je... No, o tom se nebudeme tom ani bavit. Tížce, nebo co to je? Nevím, to je úplně jedno. Takže Orloj už jste viděli, já vám sem říznu fotku a teď se tady podíváme na sochu a pak pojedeme metrem zase někam jinam, protože toho máme ještě hodně. Takže jdu vám to tady ukázat a my pak pojedeme do města zase. Samozřejmě jdu fotit. No. Kde se fotit? Kde se fotit? So empty, the only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Vážení přátelé, momentálně jsem byl v obchodě. Byli jsme spolu v obchodě. No, přesně tak. Byli jsme tam, koukali jsme na výloze, prodávali se energy drinky s příchodím marihuany. Napadla mě teda ta věc, že to koupím. Ale ta Vietnamka byla nejlepší. Energy drink s příchodím marihuany. Normálně... Hodně dobrý. No, zajímalo mě, jak to chutná teda. Hele, já si to... Podrž kameru, vole. Ochutnávka. Ochutnávka, jo? Taková menší ochutnávka. Smrdí. To smrdí. Hečkej. No. No to hezky to táhneš. Je to chutná. No to je hnus.
Vážení přátelé, to je humáš, nekupujte to, jako jo, za 65 Kč taková plechovka. To chutná? No prostě jako THC, když já vám to asi přiblížím takhle, je to prostě chutná, to jako tráva. No, nic zdravýho to určitě nebude. Já se teda natočím taky na svůj telefon. Takže, taková menší ochutávka plus a teď jedeme na Jiřího z Poděbrad, jedeme se podívat na tu raketu, na ten vysílač. Tak. Tak zatím. I've been all around the globe trying to pretend. Takže přátelé. Já vím. On tady žere momentálně. A my už jsme u Jiřího z Poděbrad. U toho vysílače pořádného. A otočím kameru, spustím vám hudbu a natočím vám to. Bude to dobrý. Yourself. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Přátelé, my vás zdravíme z hlavního nádraží Prahy. Teďka budeme za nějakou hodinku budeme čekat na vlak. Na vlak, pokud rychlíkem jedeno samozřejmě. No. Nebo máme se pro vás ještě vrátit na Václavském náměstí. Je totiž demonstrace. Oni tam dělali zase opětně bordel. Protestují proti Babišovi, Hamáčkovi, ale to všechno uvidíte v dalším videu. Vyjde video zvlášť, to chci taky upozornit, vyjde video zvlášť na tu demonstraci, protože nemůžu to dát do jednoho videa, to nejde, protože tohle je výlet do Prahy a tam to bude zvlášť demonstrace Praha. To je tam pěkně vulgární. No, to taky, co to tam řekl? Ty no, prasnice, ani to neříkej, ty jo, prasnice ty... zasr... To tam řekl. Takže... Vytýkni to, aby se lidi těšili. Přesně tak, toto video bude vypípaný. Každopádně na tamtom videu ta demonstrace tamto nebude vypípaný, protože tam to bude normálně na plnou hubu. Víte co, čím víc vlastně se zvednete ze země, tím to bude lepší. Víte co, tou demonstrací sice můžete pomoct, nemusíte, ale zatím to nějak vidím, že nepomáhá. A vlastně možno, že se tam ještě vrátíme, něco pro vás natočím a zásadně to sestříhám do druhého videa. Takže my se s váma ještě přihlásíme ve vlaku, zásadně se rozloučíme až v Českých Budějovicích, kde jsme udělali úvod na toto video dnešní. Je to dlouhý video, protože jsem tady s druhým psychopatem Davidem, takže je to delší. Ano, byli jsme tady až od 11, jsme tady už no. 6 hodin. Aby jsme tu hoďku nějak zbytečně nečekali, tak se ještě vrátíme pro vás na Václavách, ale asi jenom do půl. Do půl, ne? Tak akorát. No. Do půl a v půl šestý krásně půjdeme sem. Protože chceš kam jít? Potřebuji na Václavák, asi. Já už to nejdu. Já nikam nejdu, ty vole. Tady chceš sedět, vole, hodinu? No. Ty. No, každopádně. Já ho vykopu, nebojte se. Já ho vykopu. Každopádně v druhém videu se uvidíte demonstraci, v tomto videu uvidíte Prahu. Už jste samozřejmě viděli něco. Ještě nekončíme, budeme končit až v Českých Budějovicích, až zpátky. Jo, takže ještě něco uvidíte. Takže přátelé, já vás zdravím. Už jsme doma v Budějovicích. Dave už šel domů, druhý David, a já už jdu taky domů, takže já doufám, že se vám toto video líbilo, v létě samozřejmě to budeme opakovat, bude to znova, pojedeme znova samozřejmě, já pokud možno chci zmínit od pondělí, od 1.3. platí vládní nařízení, že odchod z kraje nemůžeme prostě z našeho kraje odjet, což je Jihočeský kraj, nemůžeme odjet, pro nás to samozřejmě neplatí, protože já vám to řeknu upřímně, jednoduše, já jsem na to... Bude demonstrace v Praze, samozřejmě já tam kvůli vám i tam pojedu,
a natočím vám to tam, co tam budou dělat, samozřejmě, že tam se bude bordel, takže určitě takhle. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, dejte na toto video like, za to, že my jsme vůbec tohleto pro vás udělali, dejte na toto video like, na demonstraci, kterou jsme vám natočili taky, dejte like, odběr, pokud to nemáte, komentář, normální, děkujeme a určitě sledujte naši skupinu, pokud máte Facebook, sledujte skupinu Psychopati David a David, jo? YouTube Psychopati David a David, odkaz máte dole v popise videa, máte tam i náš Instagram, máte tam i můj osobní Facebook, kde mi můžete napsat, pokud byste někdo z fanoušků chtěli s náma video, tak můžete určitě napsat, děláme tyto videa, jo? A můžete klidně napsat, že chcete s náma video a nějak se to domluví postupně, takže určitě se ozvěte, pokud budete chtít a jinak já jak říkám, doufám, že se vám to líbilo, pokud nemáte zvoneček, určitě ho taky dejte, ať vám tyto podobná videa neutečou. Tak jo, tak se mějte a zdarec!